Máme tady Honzu Zavadila po prohraném zápase s Bohemkou. Honzo, vy jste v první třetině prohrávali už 1-4. Prozraď nám, co se vlastně stalo. No, do zápasu jsme nestoupili vůbec dobře. Obrana nám vůbec nefungovala, golman moc nepodržel. A konkrétně jako ta psychika byla asi nejhorší, do toho vůbec jsme do toho nestoupili dobře. Ve druhé třetině jste vyrovnali a i hra už vypadala poměrně dobře. Byli jste s ní nakonec spokojeni? Byli jsme spokojeni, dokázali jsme srovnat zápas. Střelecky se nám začalo hodně dařit, zlepšili jsme důraz a obranu. Teď pro vás čeká v pátek zápas s Pardubicemi. Jaký budete mít program? Vlastně zbývají asi jenom 2 dny. No, tak čeká nás 2 tréninky, jeden bude dobrovolný, ve čtvrtek máme normální, klasický, my budeme mít nějaký videorozbor a v pátek teda zápas s Pardubicemi. Dobrý, Honzo, držíme palce. Děkuju.